Kacík. Jako nejci kacet iluze a mačo na otázku. Jo, jo. Čau, dneska fotíme. Kupuj nejlepší merch, alien.cz. No tady takhle podel toho vlaku, to je úplně dobrý spot, ne? Úplně, že jenom to moje tričko tam trošku překáží teďka. Jako nebo... myslíš to, co máš na sobě, já vím, že tady překáží, no. Ne, tohle je dobrý. Oh fuck. To se mu propadne, ty vole. A nebo prostě můžu být takhle jako super hrdina, jakože. Jako Spider-Man. No, to se vzal. Jako Spider-Man. Ne. On nedělal tohle. Tohle jsi to dělal. Pově pašek down, kámo. Dík. Mí merči. Bude ten nejsilnější. To chce, počkej, nějaký strašný fake. Třeba fake přítahy budu dělat nebo něco. Nikdo vás nepřekoná. Teď jakože natoč, jakože tady stojím. To by bylo trošku cringe do toho. To je to tak. Může být. Proč k***a nesvítí sluníčko, do p***? Kolik je? Když by mělo ještě svítit. Vylez! Lepší než nějaká vlajka, podívejte se na to. Kvalitní materiál. Neskutečně pohodlné. Dokonalý design. Pokud máte ošklivou přítelkyni nebo ošklivého kamaráda, to se taky dá vyřešit. To kámo, kur to jede. Náramek je tak dokonalý a pevný, že když ho umístíte na koleje, tak vykolejí vlak. Názorná ukázka. Teďka dáme ještě nějaké jakože fakt kruto přísný záběry na ty trička, OK? A na to tričko. Ale tohle je strašně buzeranský, tam takhle přirozený. A na to triko a náramek ještě dáme případně nějaký úplně action záběr, úplně hej, kupujte, je to nejlepší věc na světě. Doufám, že se ti dnešní ukázka mého nejlepšího merče ve hře, jakože in-game, líbila. Bude se to prodávat jak boží kostel a určitě se koukni do popisku, protože hned první odkaz bude odkaz na tyhle ty produkty, které jsou nejlepší na světě. Dokonce to můžeš použít jako šálu, tímhle s tím můžeš uškrtit svoji vlastní ruku, můžeš dělat cokoliv chceš, můžeš se potom řezat. Nebudeš to tak cítit, je to fakt skvělý, doporučuju. Věřím, že ať jsi osmdesátnice, nebo teenager, nebo... To je jedno, bude se ti to líbit, kupuj. Nejlepší ceny, zaručeny. A pochlub se mi tím potom na Instagramu pod hashtagem wow, hashtag Ogihohadry. Wow, normálně čekám na vaše fotky. A kupujte, je to fakt nejlepší. Pomoc, on mě tu zase něco papá. Natoč to. Dobrý, tak jo, merch vás ochrání i před hmyzem. Čau, kupuj! 5. Já to točím. Oh můj bože.